ale tady tahle knížka je za mě jedna z takových jako nejvýjimečnějších, co jsem takhle koupila za ten poslední rok. V dnešní době, prostě po mnoha desítkách let později, se stále objevují ostatky. On taky bydlel v takové lokalitě, která bych řekla, že mu nahrávala, plus mu samozřejmě nahrávalo to, že tam je to velmi chudá oblast, Bestie. A možná by někdo z vás typoval, že se teda přenese do nějakého starověkého Egypta, když studuje egyptologii, ale to teda není pravda. Přenese se do 19. století. Nicméně někde na internetu jsem četla, že to nakonec standalone nebude a že to bude série. Taky takové všelijaké, jestli to bylo úplně dobře, že jsem ji nakonec koupila. Když tam jsou třeba nějací hrdinové, co jsou buď youtubeři, nebo točí podcast, nebo něco takového, když ještě třeba točí True Crime podcast, jako je to takové zase... Takové je to osvěžující, nebo mám to ráda tahle témata, takže a jak název napovídá, tak ano, tahle knížka je celá o kanibalech. Wow, nadšená, moc nadšená, protože tady máme konec světa a sektu. Jako když jsem si prostě přečetla tu anotaci, tak jsem si říkala, ty brďo, to by mohlo být úplně skvělé. I na tuhle se strašně moc těším a myslím si, že je tady velmi zajímavé zkombinování těch dvou kultur. Ze světa hodně bohatých lidí, dejme tomu i celebrit, je tady módní průmysl. Takové téma, co mě přišlo super, hlavně taky je tady ten námět, motiv, kdy se žena je schopna zamilovat třeba do vraha ve vězení. Ano, je to tak, nebo opravdu o tom ta knížka je, ale je to prostě dark romance. Ono taky ne všechny knížky do toho výprodeje se fakt dostanou a tady bych typovala, že jestli, tak že ve výprodeji možná bude až za nějakou jako dlouhou dobu. Je to hodně na jedno brdo a vadí mi tam ty šťastné konce, protože za mě prostě má horor končit špatně, tak ona tam byla v akci za 99 korun.